Na tomhle zrychleném záběru si můžete prohlédnout celou kolonu. Průjezd po dálnici trval téměř 5 minut. Navzdory nepříznivému počasí přišlo uctít sem do Liberce památku herci Paulu Walkerovi necelá tisícovka lidí. Určitě jsme takhle nečekali takovouhle reakci. Čekali jsme pár aut. Na akci svolanou přes sociální síť nakonec přijelo smutečně vyzdobených aut mnohem víc. Je to takový mák tuningářů. Zaskočilo mě to, zamrazilo mě to úplně v zádech. Jak jsem se koukal na něj odmala, tak mi přišlo, že ho znám osobně a dost mě to zasáhlo. Kolona hrozná odsud vlastně skoro až do půlky Liberce. Nás je tady Spartou asi tak 50. Protože se nám to líbilo, ty filmy, a jdem zazpomínat. A lot has changed. You're right. Hvězda srdcí mnoha tuningářů zhasla před týdnem v ohni kousek za Los Angeles. Walker za volantem ale neseděl. Vezl ho jeho kamarád Roger. Narazili do stromu, zemřeli okamžitě. Brácho, budeš mi chybět. Jsem totálně beze slov. Do nebe přišel nový anděl. Odpočívej v pokoji. 40letý Walker jel na charitativní večírek pro hurikánem postižené Filipíny. Právě pracoval na 7. díle Rychle a zběsile. Akce, které se rozeběhly po jeho smrti po celém světě, jakoby neměly konce. Paráda, fakt dobrý. Z Liberce Ivan Berka, Televize Nova.